Vardanyan. Taktik Vardanyan. Jde dál. Leto Kratochvílovi a tohle je střela, která končí gólem. Jablonec prohrává 0-1. Artur Miranian si připravil míč. No a zakroutil balón do sítě povedeně, ale bohužel pro Jablonec. Je to rána, která takhle brzká neměla přijít v 6. minutě. No, ale velice povedená kombinace. Si jablonečtí nereagovali, byli pozdě vlastně u všech soubojů, kde míč putoval. Tady už to začínalo, Kratochvíli se nedokázal dostat do souboje. Vardanyan prokázal, že je schopný individuálně a nalil to Miranianovi a je to gól. Dva nejlepší hráči prostě a v součinnosti překonali Jablonec. Základem byla chyba Kratochvíla, který neuhlídal, jak už si říkal Vardanyan.